Ahoj, dnes vám povíme o 6 skvělých gadgetech pro kočky. Kočky milují, když je hladíte, ale pokud to budete dělat speciálním kartáčem, můžete odstranit i nadbytečné chlupy. Není to tak drahé a může to být užitečné. A pak si můžete uplést šálu nebo ponožky. Někdy se stane, že se kočka chce podrbat, ale neumí to. Můžete si pořídit tento kartáč, který se lepí páskou na roh, zdi nebo dveří. Kočka na to přijde a udělá to sama, kdykoliv se jí zachce. Všechny kočky jsou od přírody dravci a rády si hrají s různými věcmi, například s dekou. Tato hračka může uspokojit jejich lovecké instinkty. Je to prut s červeným ocáskem, který napodobuje ocásek myši a chaoticky se pohybuje v kruhu spod žluté deky. Ale nejúžasnější na tom je, že se kočka může bavit i bez vás. Vy se zatím můžete věnovat svým vlastním záležitostem nebo si jen užívat představení. Pokud se vaše kočka nudí, tento skládací tunel ji potěší. Nevím proč, ale kočky se vlézání do této věci opravdu užívají. Předpokládám, že to napodobuje díru, kde se může skrývat jejich kořist, nebo to má možná nějaké jiné důvody. Své nápady prosím napište do komentářů. Pokud vaše kočka zůstává stále doma a téměř nechodí ven, není nic horšího, než ji násilím vytáhnout. Pro zvíře je to obrovský stres, protože si zvyklo na podmínky a cítí se tam dobře. Ale pokud vaše kočka ráda chodí ven na dlouhé procházky a pokud ji nechcete ztratit, pak je lepší použít tento GPS tracker. Připojuje se k obojku, který musíte své kočce nebo psovi nasadit. Po jeho nastavení budete na mapě vědět, kde se váš mazlíček nachází. Kočky jsou stejné jako lidé, takže nikdy nechtějí zůstat sami. Pobyt bez nějaké společnosti může nudit. Tato schránka vám může vaše mazlíčky ukázat, i když jste daleko od domova. Uvnitř je kamera, která promítá obraz vašeho pokoje do chytrého telefonu a vy tak můžete vidět, co váš mazlíček právě dělá. S kočkou si můžete dokonce hrát pomocí laseru a ovládat ho ze smartphonu. Je také možné poskytnout přístup dalším lidem, takže mohou také pozorovat vašeho mazlíčka a dokonce si hrát s laserem. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte se o něj podělit se svými malými přáteli.